tak jsme chtěli, aby ty lidi byli. Celebrity, které nikdy nechodili na mole, kromě Vlaďky Erbové, která je vlastně ta modelka, která končí zrovna. A potom tak... To nemůžeš říct? No tak ty to nechceš dělat, jo, ne? Tak fajn, tak já to nebudu říkat, takže jedeme znova. Teď jsem to prozradil. Můžu to říct, jo? Jo, řekni to. Okay. No tak Vlaďka nám končí, už ní bude paní podnikatelka, už nebude paní slečná modelka, už bude paní podnikatelka. Takže Vlaďka je dneska asi na mole naposledy. No a potom, tam máme lidi z ulice, protože Diesel je